Dobrý den vám všem, kteří se nemůžete dočkat dalších kávových novinek. Děkuju, že se díváte. London Coffee Festival, Berlin Coffee Festival, New York Coffee Festival, Prague Coffee Festival, 22. až 23. 10. v Kafkově domu, což je jeden z nejkrásnějších prostorů výstavních, jako celkově krásných prostorů v Praze. Prague Coffee Festival představí se kolem desítky světových pražíren, ještě větší porce českých a slovenských pražíren, doprovodní programy, cuppingy, všechno možné. Tam musí každý coffee být. Zápisní baristy.wordpress.com. To se nejspíš stane vaším nejoblíbenějším a nejčastěji vyhledávaným souslovím, ano, třeba na internetu. A proč? Protože Ondra Hurtík, současný barista roku, současný mistr republiky baristů, dal dohromady pracovní skupinu pod asociací výběrové kávy z celé České republiky a společně tvoří, experimentují, sepisují, dělají rešerši článků a to všechno bude tady na té adrese. Takže pokud jste barista, který se chce vzdělávat, za A napište třeba na hurtík.ondřej@gmail.com a řekněte, hej, já s váma chci taky chodit na schůzky a ochutnávat a cuppingovat, hej, hej, ho, jsem hrozně progresivní barista. A nebo čtěte zápisník baristy, který najdete jak ve svých úžasných mobilech, kromě sjíždění feedů na Facebooku si můžete občas taky přečíst, co je novýho ve světě. No a nebo koukejte na tyhle novinky. A nebo obojí, to bude úplně nejlepší, ne? Jo. Od 39. do 28.10. nás čeká již třetí ročník festivalu Kavárny naživo. Přednášky, workshopy, divadla, koncerty, bla. Je toho tak moc, že se to nedá takhle jako ani vychrolit. Vy se určitě podívejte například na zahájení, které tedy proběhne 39. A to by bylo zajímavé, kdyby tam byl nějaký dobrý, hezký, takový inteligentní, zábavný, úžasný moderátor, že? To by bylo hrozně hezké, který to celý ovede a tak. Hlavně by bylo fajn, kdyby byl, jak se tomu říká, skromný, ano, skromný moderátor. Přeji Kavárnám naživo skromného moderátora. V Liberci, tam se dějí věci. Kristian Kříž představuje Double Brew. Nové cold brew lahvičkované. A pozor, přichází i se směsí s ovocnými rozvary. Tady mám v ruce ananasový. Měl jsem možnost ochutnat i s hroznem a je to moc zajímavý. Je to zase něco novýho. Já jsem rád, že jsem měl možnost si to dát. Cold brew moc fajn. Jsem zvědav, jak se mu to bude vyvíjet, co ještě připraví, nebo jak změní nějaký receptury. Ňam, ňam, dejte si, ochutnávejte. Cold brew je už docela dost na trhu, a takže mě pokaždý překvapí a potěší, že ještě pořád se do toho dá takhle vstoupit. Má krásné etikety například, takový krásný, hezký etikety. Café Mark je podcast, který vám dneska chci doporučit. Jeho autorem je semifinalista UK baristy v roce 2012. Střílí tam jeden nekorektní vtípek a jedno sprostý slovíčko za druhým. Měl tam teď nedávno, možná asi je to teď ten poslední odkaz, měl tam Valeriana Hrau a Valerian byl tak moc hodný, že si na mě tam vzpomněl, takže poslechněte si prostě rozhovor s Valerianem Hrau a uslyšíte jí pár slov tady tom, co tady teď dělám, což je super. A doporučuji vám Coffee Marka, jestli je to teda trošku už náročnější angličtina, občas se v tom ztrácím, ale určitě jste s větší praxí. Tak jo, to je pro tento týden vše. Já si do příště zase připravím pár nějakých novinek a těším se na vás.